jakoby ty máš halogenku normálně. Aaaaaaa! Ty zlato! To je disco! Máš baterky, dobře úplně měne. To pozná. Má kabinku. Úplně v klidu. Měl se tam postavit, přivři jedno oko. Dobré, tak se vydýchám. Oh yeah! La bomba! Dobré je to. Já ti jebe! To ti hodí vrtulník, nebo na... Horí mu vrtulník! Baterky horí. Vypo. Kokso. Pizza. Tak a tam jim trošku dalek. A tu vaď vieme? To asi nemôže. Dobre. Tu dal. Super. Inver. Nevy. Super. To môžem. Super. Ne, vybre. Kámo, to má ukvělovat navyše. A jdem na jednotky plíne. Ještě pojď jedna? Ano. Premec zráky toho si nedovolím. A lupit můžeš takový nějaký pomalý. Oh yeah. Oh yeah. Padá hvězda! Na to odjít. Uéééé! Ty ty jedeš. Tibor je hvězda dnešního večera. Že ne jak raketa. Nemůžeš pomalit, ale mu to zhorí. Hoď tam, hoď to do normálu, ta raketa tě požene. Halo, raky si zavěšil. Mám tam ještě pár. To máme něco? A zároveň na lepce. Tak. Ne, zaostří. Vidíte, vidíte, každá chybička pilota. Trošku blíže. Pětaj. Keď sa dá. Jsi odhodil bomby? Tak. No, blíže nás, vieš. Světlice po bokoch. To je něco panovaného. To musí združit odstraněné, ale lepší je nechat to len na něco jiného. Nevím, proč tam nedají. Potom sa takýto načínal vynať vynať. Ja s tým bielým svetlom to bolo v pohode, ale toto je... Lebo tam má už nejaké rosty. Tu nemá čo odstrať. A tamte. Ostré nie je nič. Ale ty máš stopu nejakú takú. Jeeeeee.